Já bych ještě ráda pozvala zástupce spolku Equilibrium Education, je to Jiu-Jitsu klub pro děti. Pan Jaroslav Kolcun učí naše děti, jak se bránit. A to se hodí vždycky. A vám přeju krásné nedělní... A co je? Ráno? Odpoledne. Jsem ještě do půlnoci stříhal klid, tak se omlouvám. Náš klub vznikl před nějakými 7 lety a ten důvod, proč vznikl, byl podobně jako u paní ředitelky Červenkové, proto aby jsme mohli dětem ukázat krásy bojových umění, filozofii, historii, etiketu, aby nemuseli jezdit do Prahy. A výsledkem toho je, že teď máme nějakých 70 dětí a učíme všechno možné a děláme pro ně takové akce, aby poznali, že jiu-jitsu nebo konkrétně nebo jakékoliv jiné bojové umění není jenom o tom tupém mlácení, ale že zatím krásná historie, ještě krásnější filozofie, že to všechno se dá krásně aplikovat do běžného života. No a když se jim tohle podaří, tak věřím, že si ten život užijí a že budou poznávat, jak krásné je poznávat, jak krásné je učit se, jak krásné je nacházet souvislosti a jak krásné je potom tyhle souvislosti aplikovat do jiných oblastí života. Takže to je asi jak za nás všechno. Děkuju.